Tak nějakým způsobem se nám podařilo teda z toho všeho dostat. A teď už teda jenom naložit zbývající dva náklady a můžem vyrazit. Takže takhle si připevníme náklad. Zvedneme si ho. A naložíme na náš vlek a pojedeme. Tak, takhle. Aktivovat kotvu. A pojedeme. Tak. Zase aktivujeme jeřáb. Tak otočíme si náklad trošičku k nám. V spustit hezky. Otočíme. Trošku nahoru. Ještě trošku k nám. Spustíme to dolů. Ještě trošku porovnáme, spustíme. Tak, znova stáhneme jeřáb. A poslední naložení. Tak, opravit jeřáb, aktivovat kotvu. Tak. Táhneme to na to auto. Tak to by mohlo stačit. Tak. A jdeme to naložit. A snad to půjde. Tak. Ovládání jeřábu. Spustit dolů. Tak, a je to. Teď vypneme motor. Přehodíme se do Dana a zabalit náklad. Jo, výborně, zabalilo se nám to na obou. Takže ještě rychle vyměníme tajgu, opravit jeřáb a dotankujeme všechno do Dana. Protože ty nafty jsme tady ztratili fakt dost. Dotankovat. Cíl, Dan. A tohle auto vrátíme zpátky do garáže. Přepneme se do Dana a tady můžeme vyrazit na cestu. A už snad bez žádných velkých komplikací. Protože tohleto jsme si teda užili. A nebyla to vůbec sranda. Takže tady přejedeme hezky řeku.
s nákladem. Tak, teď už pojedeme jenom podél řeky do ostrovního města. A opravíme tam ty naše sloupy slavný. A jsem pak zvědavej, co tam teda na tom ostrově budem dělat dál, protože vůbec jsme se tam ještě nepodívali. Jenom z lehounka a je to teda pěkná bažina. Takže asi se je na co těšit. Takže místo Ruska a převracení aut, budeme převracet auta někde jinde. Ale můžeme převracet ruský kamiony na amerických mapách, proč ne? A tady jsme asi zapadli. Ne, nezapadli, Daník si poradí. Akorát se bojím té nafty, protože tý máme nějak čím dál míň. A to vyprošťování nás stálo teda hodně. Ale když to tady vidím, tak já si myslím, že vůbec nemusíme jet po té cestě. A pojedeme tady vedle. Bude to asi rychlejší. Když ono to je daný asi tou váhou toho nákladu, no. Prostě jsme těžký. Takový nadměrný náklad. Tak, tady pojedeme teda už po cestě. Ať to neriskujeme. Kdybychom se nevrátili zpátky na cestu. Ale Daník si s tím poradí. Jede jak tvrdý rusekej chlapec. Jo, a my už tam za chvíli budeme. Protože už se nám tamhle otevřela cesta. A budeme na ostrovním jezeře. Tak, tohle už je dobrý. Můžeme vesele pokračovat. Musíme si tady ty auta trošku jako už to pozbírat všechny a ty vylepšení. Protože hned konec vyjde to DLCčko, který úplně nevím, kde je v plánu. S těma ruskýma mapama, tak bych fakt chtěl mít už všechno pozbíraný a vylepšený. A mít prostě co největší progres na těch mapách, ať můžem v klidu pokračovat na nových mapách. Protože ruská zima může být sranda. Ještě jsme vlastně nebyli na Aljašce, takže ani nevíme, jak to funguje s ledem a s tím sněhem. Bo vy třeba jo, já ne. Takže si to zjistíme. A jelikož už jedem na třetí ostrov, nebo na třetí mapu tady v Michiganu, tak si myslím, že na Aljašce budem za pár dílů. Já hru nechci nějak úplně jako uspěchávat. Mám to fakt jako relax od práce. Takže si to prostě užívám tak, jak chci já. A není kam spěchat, podle mě. A kam tam to je? Jo, tady. Tady pojedeme rovně. No, nedokážu si představit, že bychom tady na té mapě tyhle ty náklady vozili třeba s Fleetstarem. Ten by tady asi těžce trpěl. Jako víst tohleto rovnou najednou, to by asi nezvládl. Náš milovaný Fleetstar.
Ale není třeba od věci pak ho zkusit úplně na max vylepšenýho. Třeba by to byla taky sranda. A tady máme vodu. Voda, voděnka. Tady je nějaký úkol, který nás teď fakt jako nezajímá. Protože daník má problém. No tak. Přece se tady nezasekneš. Daníku. To ne. Pojedem. No, trošku jsme mu pomohli. Ale stejně to není úplně ono. Ale to zvládne. Nebo... Tak počkat, pomůžem si válníkem. Který bychom mohli zkusit vytáhnout trošku vejš. Oh. Tak to asi nebude úplně ta cesta. Takže k tomu všemu jsme ještě teď zapadli tady, jo. To ne. To není pravda. Trošku si pomůžem lanem tady. Do toho méně bahna, aby se chytly kola. Což se nám podařilo. A my můžeme pomalučku, polehoučku pokračovat. Tak a my už se můžeme chytit tamhle toho stromu. Což nám hodně pomůže. Protože tady to bahno... S tím má i daník problém. Dáme teda automat. A... Ne, tam nechcem. Kam my chceme? My chceme tady doprava. Proč jdu doleva? Zase bych se nechal nachytat hrou. No, a tady to je hezky zabahněný. Tyjo. A tam je další voda. Tak to doufám, že tam zase nezapadneme. A daníku zabér. No. Je to paráda. Ale dochází nám nafta. Tak to není úplně paráda. Tak a tamhle bude někde. Wow. Tam bude někde věc na novou mapu. No. Myslel jsem si, že to bude jednodušší. A i náš daník s tím má problém. Ještě, že tady máme ty stromy. A tady. Jo, my chceme jet doprava. No, teď spíš chceme jet, než jet doprava. Ne, tam nechcem. Támhle, když se chcem chytit, tak když tak támhle. Tak ponoříme celý náklad hezky. Popojedem.
Jedem dobře aspoň. Jo, jedem dobře. A doufám, že tam hned ze začátku bude někde benzínka. Nebo nevím, co budem dělat. Hlavně už se nechcem vysypat tady. Protože to bychom zase museli přejet s tajgou. Museli bychom zase jeřábničit. No, tady už teda jako solidně zapadáme. Tady už budeme mít asi čím dál větší problém. A na tom ostrovním jezeře možná asi taky, no. Tak, ale nic, čeho by se Rusák tady bál. Zařadíme automat a tady už by to mohlo být v pohodě. Aspoň k tomu bodu, než vlezem na další mapu. A máme 70 litrů nafty. To už přestává být docela legrace. Takže budeme doufat, že tam někde bude hnedko nafta k dispozici. Jestli ne, tak mě to moc nepotěší. Ostrovní jezero Michigan. Hezká spařená. Spadená vysílací věž. No. A my budeme mít problém. Ale uvidíme, tak třeba to nebude zase tak hrozný. Ale dojde nám prostě nafta. To není hezký. Tady to vypadá jako hezká cestička. A tamhle už je první výložiště našeho nákladu. No a my máme ještě na 7 minut jízdy. To jsem zvědavý, jestli to za 7 minut stihnem. Tak, tady vyložíme jedny nosníky. Ne, já nechci tady. Jo, to ještě není tady, ono to je až tamhle. To jsem se nechal uníst. Jo, už nám blikají dvě místa na vyložení. To už je optimistický. Tak tamhle už by to mohlo být teda to správné místo. To je vončo. Tady už to máme vyložit. A první budeme asi vykládat. Vyložit. No, tak ono si to bere samo. To nevadí, aspoň máme lehčí auto. Ale měli jsme si to spíš vyložit z toho přívěsu. Nevadí. To zvládneme. Akorát ta nafta, no. Tam se nejsem úplně jistý, jestli to zvládnem. Ale druhý bod by měl být kousek od tohohle. Jde o to, jak daleko bude pak ten třetí, no. No, tak to bude wofous. To bude hodně wofous. A stejně si myslím, že to asi spíš nedáme. Tady jsou všude nějaký opravárenský mise. Tak, a tady? Tady budeme mít problém. Tady budeme mít velký problém.
Tady se bojím, že to asi vysypem. A pokud ne, tak mě má pán Bůh hodně rád. No dobrý, a co teď jako? To je přesně to, co říkám. Daník má špatnou vlastnost, to zatáčení. Takže další komplikace, kterou si jako teď úplně nemůžem dovolit. Aha. A my nemáme opravený mosty. Takže tohle to už jako asi vůbec nedojedem. Tady si budeme muset dovízt naftu. Tak. Když se přitáhneme tady. Tak bychom to tady teoreticky mohli projet a nepotřebujeme k tomu ani most. Akorát ty stromy tady, no, to nám prostě bude dělat potíže furt. Takže my si nejdřív potřebujeme opravit tady mostíky. Takže tak. Takže čau čau lidi. Konečně jsme se dovezli náklad, já se hlásím zpátky a můžeme si opravit náš most a budeme moct pokračovat v cestě. Jinak teda zachránili jsme se díky této cisterně, která tady je. A to nám pomohlo, pak jsme si vyzvedli tady dřevo a teď jsme se teda dovezli sem. Ty prkna a opravili jsme si most. Takže teď si hezky přitáhneme ten valník. A pojedeme dál. Tak, teď by to mohlo už jít. Jo, připojit. A můžeme pokračovat. Dál. Doufám, že už tady nebude žádný další most na opravu. Pokud jo, tak si tam zase dojedu v offscreenu. Ale snad už by bejt neměl, když je tam přilba. Tak doufejme, že už teď to zvládnem. A nebude nám tady už nic komplikovat cestu. Já si myslím, že na jeden náklad těch komplikací bylo už až vysypaný náklad a nedostavený most, ale ten most byla moje chyba, protože jsem na této mapě, se přiznám, ještě vůbec jako moc nejezdil. Vrtná souprava. To nechcem. My chceme jet tamhle k cíli. A tady to fakt vypadá. Tady to vede nikam. To není příjemné, toto. Tohle má být cesta. Krásná, řekl bych. Vcelku romantická. To úplně nevím, jak se tady vytáhneme s tím nákladem, jako. To jsem říkal, že už dost tohle těch věcí. Aspoň, že tady máme se za co přitáhnout.
Ale jak je to vidět, tak nám to asi moc jako nepomůže. Tohle to nemůže být cesta přece. Tak zkusíme to teda tady ke stromu. Jestli nám to něčemu pomůže. Vypadá to, že trošku asi jo. Nebo možná taky ne. Ten náklad je prostě těžký, no, to jsme trošku podcenili a přecenili své síly. Ale myslím si, že tím přitahováním by to jako mohlo projít. A vypadá to, že by nám to jako fakt prošlo. Ještě, že tam máme ten silný naviják. No jo, to nám projde úplně v klídku. Takže jsme to vlastně mohli obět úplně někudy jinudy. A nemuseli jsme jet tudy. A já ještě teda hloupě jsem vyložil první auto a ne válník. Měl jsem vykládat první válník, ale nevšiml jsem si, že bych tam měl na výběr, odkud to chci vybrat. A tady už se blížíme na podklad, který je v pohodě. No ale tady jako jak se budu otáčet potom? To se neotočím, to musím jít nejdřív teda rovně tamhle. Tak pojedeme nejdřív tamhle rovně, tam se otočíme, tam je taková jakoby točna. Podle toho, co je na mapě. Tak, teď se přitáhneme tady. Daník už to vytáhne, ne? Co, Daníku? No jo, Daník už si s tím poradí. Jo, teď to půjde. Tak. Z toho nejhoršího jsme venku. A jedem. Tak. Pojedeme teda nejdřív sem, protože tam bychom se neměli na té cestě kde otočit. A to bychom si akorát zase stížili cestu. Takže nejdřív vyložíme tamhle. A pak pojedeme zpátky. Jinak koukal jsem, že nám tam bliklo další povýšení. To už jsme asi teda úroveň 19 si myslím, nebo jo, úroveň 19. Tak to je super. A tamhle je druhá. Nebo vlastně třetí, ne druhá, druhá zastávka naší mise. Ještě, že tam byla ta cisterna, to jo, na té mapě schovaná. Protože si úplně nejsem jistý, že by se mi chtělo jet znova celou tu trasu. Takže díky vývojářům. Tady koukám, že se asi taky nebudeme mít úplně kde otočit. A tady ty prkna v cestě, jako co? No, tak já se nebudu mít ani otočit, kde tady. Nebo jo? No nebudu, že jo? To je jeden velký okruh. Ach jo.
A tak to otáčení bude teď jednodušší, aspoň s tím jedním nákladem vzadu. Škoda, že ty valníky se nevracejí s tím kamionem, jako. Protože ještě vždycky dovíst někam valník, vrátit ho tam, odpojit. Ale vzal jsem se asi velký sousto s tímhle s tím nákladem teda. To se přiznávám. Jsem to asi trošku nedomyslel. Tak, vyložit. Opraveno. A teď pojedeme teda zpátky, no. Aha. To asi nebude úplně nejjednodušší. No hlavně to nechci vyklopit. A nechci je takový velký okruh teda. Trošku budem vyčúraný. Co ten slup? Já se za něj chci chytit. Tak. Tady si trošku pomůžem. Tak, uvolníme to a pomůžem si trošku tady. Tak, chytám se tam. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Odpojíme návěs. A takhle to bude lepší. Otočíme auto. Mě vadí, že se nemůžu chytnout tohohle sloupu, sakra. Tak, ručka. Ne. To jsem nechtěl. Odstranit náklad. No nic, tak si jedem vyzvednout nosníky někam jinam. Takže já až tam přijedu, tak se přihlásím. Takže máme tady naše nosníky, které jsme vzali tady. Díky bohu, to bylo kousíček a jedeme ukončit tohleto trápení. Konečně. A naše úkoly, nebo náš úkol je konečně hotový. A tohle to teda bylo za trest, se přiznám. A koukám, tady budeme zase něco opravovat. Já už nechci. To zase povezu nějaký nosníky. A dostat se sem, to bude sranda. No, a už zapadáme. Takže já bych vám chtěl poděkovat za tohle video, pokud jste to dokoukali až sem. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like, odběr anebo koment. Budu rád za každou podporu, kterou uvidím zpětně od vás. Moc si toho vážím. Takže moc krát vám děkuju a budu se těšit u dalšího videa. Mějte se hezky a ahoj.